šance, 1-1 a krásný gol! Obrovská chyba v rozehrávce a krásný gol, který střílí Franta Januška. Střelil, vidíme, že to je situace, ve které si Vídne s rady. Nyní mu jeho zakončení překazal skoka na Kuchař, dává branku. Pobořil. Pokračuje přeslová hra domácího týmu 5 proti 4. Krásně Burda se vyhl. Ještě přidal, nejde gol až teď. Krásná akce domácího týmu a gol.